Čau zi, zdravím se vašeho videa a dneska tu máme opět Shakes Fidget. Je to hodně dlouhá doba, co jsem natáčel naposledy. Nicméně, jdeme na to. Tady, já si trošku odlovím trochu, tak tady jsem dodělal úkol, mám tady hodinu a 5 minut. Jsem ve v pohodě, mám tady 9 touhy, ale to nebudem teďka řešit, mám dost peněz, takže my se tady opravíme, podíváme se, jestli něco na ní náhodou lepší, je lepší inventář. Má to štěstí taky potřebu. Štěstí je hodně důležitý a dost dobře se s ním hraje. Když jsem měl válečníka svět 17, tuším, a měl jsem tam vlastně 50% běžně a s tím válečníkem jsem si dal snad všechny, takže asi takhle. A tady tohoto, no, štěstí, ale inteligence taky potřeba, no. Já to radši nechám takhle, no i když 30, 44, nevím, nevím. Já to radši ještě nechám, protože jsem si ještě potom rozmyslím. Nicméně se budeme podívat na postavu a rozvíjeme si pár schopností, jelikož teďka byl vlastně víkend, byl to Gold Weekend, takže jsem si nafarmil nějaké ty prachy a hodně jsem si za to vylepšoval staty, takže si vylepšíme zdraví. Tak, jsme na maximum. A vlastně, co jsem chtěl udělat na video, je, že si projdeme všechny podzemí, které budu schopný dát, proto tady mám taky 24 houbiček, které chci využít, jakože je můžu nějak využít tady. Že my to zkusíme rovnou tady. Máme tady zasvěcené katakomby, máme tady nočního gula. Měl by ho dát úplně totálně v pohodě. Super. Já vlastně tohle jsem chtěl udělat na video, sundat všechny, co můžu. Ale lepší. Tak, to jsem taky hodně využil. Dvě kryty, kdyby padly, takže 20 stopů je asi pohoda. Tady ještě. Tohoto bych taky využil v pohodě. Už je trochu těsně, teda, ale jo, a hned jsme dostali první legendární item, který jsem dostal a rozhodně ho beru, jako to je tutovka. A jdem dál. Tak zkusíme tohoto, nevím, jestli ho dám. Tady je celkem vysoký level, má dost životů, takže ten nepůjde, bohužel. Ale myslím si, že jsme to dají dobře, tady to podzemí. Teďka zkusíme tady Doly Slávy. No, tohle taky bude v pohodě. No, nevím, nevím. Možná to není úplně nejlepší item, ale rozhodně se bude hodit. Vzhledem k tomu, že šance, že padne item 25%, tak legendární item padne 25%. Takže myslím si, že tam dobrý, padá to. Že to půjde tak v pohodě, bych řekl. Myslím, že bych mohl dát i tady tohoto gremlina, ale jistě ho tam nehodím. Přece jenom 24, no. Já to zkusím ještě jednou. Mám ještě pár houbiček, tak by to mohlo padnout. On dává hodně kritiky. Pojď. Je to kosa. No tak jakože mám svoji novou zbraň. Postava. Dobrý, vyšel mi inventář na to. Tak, inteligence, vydrž, štěstí, no tak. Hej, jakože, nevím, nevím. To je tohleto. No to na těch statech ani není moc poznat, když se na to podíváte. Hej, tak můžeme nechat, je to přece legendární, tady budeme mít trojku legendárních předmětů, epických. A tohleto teda trochu vyprodáme, tohleto nám k ničemu. Je to jako, že mám mnohem lepší teďka, tak super. Bylo to všechno
kde jsem a my si vylepšíme trochu štěstí. Jinak já se to pokusím držet tak, aby to síla byla zhruba polovina tady těch inteligencí, vytrvalosti a štěstí. Budu to především o eventech vylepšovat. A ještě si dáme nějakou tu arénu. Někoho 28, já jsem kolikátka. Hej, tak jako proč ne? Myslel jsem, že jsem menší level. A vím, že to byla důvodka, no. Já jsem si říkal, že jsem 27 a už jsem 30 level. Mám tady 4% sběratelského albumu, vzhledem k tomu, že jsem to získal dneska ráno. Tak jsem to trochu udělal. Tohle můžu smazat, i když, no není to pravda, ale nechat to tam můžu, proč ne, přeci jenom tady. Nevím, jestli se ta hlídka vůbec vyplatí. Jinak, co se týče cechu, ten vám teďka ukážu. Tak. Já se možná trochu víc sednu semka, ať mě jde lépe vidět, a tady skoro ležím na té židli. A tady vlastně. Za to, že jsem byl dneska 30, tak jsem se hodně pošunul. Jsem tady teďka pořadu spodu kmene, ale myslím, že se za chvíli vytáhnu. Obzvlášť při eventech na XP, to vždycky všechno utratím, všechny houbičky, co mám na to, takže z takhle podzemí teďka asi nebudem dlouho dělat, já se pokusím vždycky podzemí dělat až s vámi. Jo, sice mi to nebude dát třeba tolik expu, který bych potřeboval takhle, ale prostě budete tady a budete sledovat. Dáme si nějaký úkol, který musíme dodělat. My potřebujeme všechno dolů pro dnešek, nebudu si kupovat. Nemá to cenu houbičky, pokud by někdo chtěl, abych si koupil, tak ne, nebudu si je kupovat. Nemá to cenu podle mě utrácet ve hrách spoustu peněz. Co se týče tady zvířátka, tak toho mám ještě na skoro 10 dní, tady 5 dní, tady mám 7 dní a tady mám 2 dny. Už to by se možná odhodl nějaký ten lektvar pro štěstí, ale myslím si, že jsem celkem vytuněný a ta kosa vážně, jsem rád, že mi padla zrovna ta kosa a má tak dobrý staty, takže super. A my mají pokébal. Jo, mohli by soka dát jako i ten pokébal, nevím jestli je, ale myslím si, že ne. Prostě vyhodil Pokémona. Co dál? Co bychom tady mohli udělat? Pevnost stále nefunguje. Mně se zdá, že ta pevnost je tady fakt už strašně dlouho a ještě nebyli schopni to zprovoznit. No ale jakože to je jedno. Tak tady nic nemůžu, co bych teoreticky mohl udělat. Zatím jsem celkem slabý, no. Tady přilétající křišťál nám odletí do magického obchodu a pro dnešek to bude teda úplně všechno. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud chcete víc videí ze Shakes Fidget, tak budu rád, když dáte like. Uvidím, že vás ta série baví a že chcete další pokračování. Vím, že teďka videa nevychází moc často a ani vycházet moc nebudou. Sice jsem se snažil jeden čas to dělat prostě, ale nejde to. Kvůli škole a já to prostě nestíhám. Nejde všechno stíhat, cože vážně mě to strašně mrzí, ale fakt to nejde stíhat. Co se týče intra, teda videí dávat nebudu a outro. Sice mně se to víc líbí to video s tím, ale všechno má svoje ale přece jenom. A to ale je v tomto případě to, že jak bych to řekl, zapomněl, co jsem chtěl říct, takže to je ideální, takže už jen jsem to mluvil. Já vůbec nevím. Já si vzpomenu, jo, musíte chvilku počkat. Ty vado, o čem jsem kurva mluvil. Ty si děláte srandu. Jo, intro outro tam nebude, jelikož to renderování a všechno to je strašně časově náročný a já to vůbec nestíhám.
vůbec to tam nestíhám. A tak to, když tam nebudou ty outra, intra, tak je velká šance, že budou vycházet videa častěji, i když nemám ten čas na to. Že prostě tam bude nějaká ta skulinka, ale že bych prostě mohl renderovat 2, 3 hodinky, tak to asi nepůjde, bohužel. Jinak jsem si mohl všimnout, že jsem si na sebe nastavil, ani mi svítí světlo, ať jsem pěkně osvětlený a nejsem tam jako stín úplně, že prostě mě nejde moc dobře vidět, takže teďka mě jde aspoň trochu lépe vidět, ačkoliv mě to peredoxichtua, nehorazně to sere, ale doufám, že se vám to bude víc líbit. A já si myslím, že teďka to je asi úplně všechno, co jsem chtěl říct, možná pokud nemáte odběr, můžete ho dát, budu rád za každý odběr, za každé zhlédnutí. A taky nezapomeňte napsat komentář, nějakou reakci na moje videa, na cokoliv, máte otázku, nebojte se zeptat, protože většina komentářů, které mám, je asi z mého, no ne z prvního, ale u jednoho z mých prvních videí, kde jsem vlastně se zaměřil, jak natáčet přes Bandicam a jak ho registrovat zadarmo. Jo, registrování návod už úplně nefunguje, protože byste potřebovali starší verzi Bandicamu, trochu toho předělali, ale určitě je nový způsob, jak to kliknout. Nicméně, já jsem spokojený se starým Bandicamem, ale už tak ho moc nepoužívám. A další je teda u toho, jak natáčím Bandicamem a tam si všichni stěžují, že jim něco nefunguje, což je teda trochu špatný, protože mi všechno funguje. Ale pokud mají jinou verzi, tak já vůbec nevím, kde mají ten problém a vůbec se v tom nevyznám. Takže pokud máte nějaký problém s Bandicamem a není to ta verze, kterou mám já, kterou jsem ukázal na tom videu, tak nemá cenu mě s tím otrávat. Jako, můžu se pokusit pomoct, ale nemůžu nic slíbit. A to je teda úplně všechno, protože jsem se trochu zakecal, takže čau es.